Češi padli 2-4 se Švýcarskem a i po třetí na domácí mistrovství světa se musí obejít bez medaile. Jsem se dostal do stavu, kdy jsem si nebyl schopen jako představit, že dokážu fungovat v tom nastavení. To přerušení, ukončení bylo bolestivé. Největší dřina a tlak, který jsem kdy zažil asi ve florbalové kariéře. A tady úplně volný Filip Langer, gól! Filip Langer zařizuje českým mužům 4. medaili v historii. Bronz z Helsinek 2021. Po šampionátu v Helsinkách vlastně Pete už věděl, že nebude pokračovat u týmu a přišel Jarda Berka, sebou vlastně si vzal Jonase Návu a Marka Vojtu jako trenéry, kteří s ním zvítězili v Brně, vyhráli zlato s juniory a přidal se k ním Pavel Brus. Začátky nebyly tolik o florbale. Tak pochopitelně jsme se hledali nějakou dobu, zejména vlastně tím, že tam je několik osobností. Samozřejmě byly to nějaké jako porodní bolesti, kdy si prostě hlavně kluci jako zvykali na ten způsob, který prostě Jarda přinesl. Chtěli jsme prostě sami sebe i ten tým challengeovat v otázce úplně těch jako vlastně nejvyšších jako ambicí. Pak jsme potřebovali ten tým poznat, protože to nebyl náš tým, to byl jejich tým a i teď konec konců je to jejich tým. Vnímali podle mě sami sebe, že vlastně oni jdou k tomu manšaftu, ne, že my jdeme k nim. Nejvíc si vážím té komunikace, ale tam taky bylo nutné si najít cestu vzájemně k sobě. Bylo to samozřejmě byly porodní bolesti, ale bylo to takový jako, my jsme byli v takovém jako podle mě nadšeném módu prostě vyloženě. Realizační tým, který tam je teď, je v mnoha aspektech mnohem dál, profesionálnější, propracovanější, odbornější. Všechno se trošku posunulo o kousek dál a určitě je to cesta k tomu nejvyššímu cíli. No. Jednou z těch největších výzev pro ten nový realizák bylo, jestli Matěj Jendryšák, jakožto původní kapitán a potom hráč, který nereprezentoval, se do té reprezentace vrátí nebo ne. A bylo to jedno z těch hlavních témat, které museli řešit. Ta možnost té reprezentace nebo reprezentace pro mě jako znamenala a znamená v podstatě nejvíc. Myslím, že Matej vždycky chtěl reprezentovat, ale prostě to nějakou chvíli, nějaký situaci nebylo vůbec jednoduchý pro něj a rozhodl se tak, jak se rozhodl. Ne všichni nejlepší čeští hráči v té době reprezentovali a Matěj byl samozřejmě jedním z nich. Byl ready akceptovat jakoukoliv roli, protože už na začátku jsme se i bavili o tom, že ta role bude pravděpodobně jiná, než byla v době, kdy odcházel a všechno tohle jsme si jako řekli v těch úvodních rozhovorech. Ta individuální jako výkonnost je hrozně důležitá, ale na druhou stranu prostě si myslím, že pro potřeby tady třeba toho národního týmu jsem tady šel s tím, že tu roli jako nebudu mít jakoby takovou a věděl jsem to. Dříve, když působil v reprezentaci, tak samozřejmě to byl center první liny, největší hvězda vlastně týmu. Teď třeba ta jeho role se malinko mění a tam je právě vidět ta jeho osobnost a zkušenosti, že dokáže vlastně třeba z pozice centra té třetí liny prostě vést si tu lineu a s ním samozřejmě stoupá výkony těch dalších kluků okolo něj. Jeden z nejzkušenějších borců prostě vlastně jako akceptuje věci, které se dělají třeba jinak, než on je zná, a aniž by mu to třeba bylo někdy i příjemný, tak to prostě akceptuje ve prospěch toho týmu. Měl jsem momenty, kdy jsem si říkal, jestli mi to jako stojí za to a že vlastně proč nehraju a takové, což asi tak probíhá hlavou každému, koho někdy trenér posadí, ale tím, že jsem měl tu otevřenou komunikaci a bylo to celkem jasné, tak to byly spíš takové jako momenty a pak si člověk řekl, že vlastně to jako není ke škodě. Like we have really young team. There is like many key players who are really still young boys, and Matej, I think he's exactly bringing this demand level.
a Matez má pomalu 2 metry, 100 kilo a řekněte mu, že ne, jo, něco, nebo že se nejde na trénink, jo, tak on se na tebe podívá, on třeba nemusí ani nic říct, on se na tebe podívá na nějakého hráče a vlastně všichni pochopí, že se jako na ten trénink jde, jo, i když jsou unavený, jo. A tím, že máme takový příliv mladších hráčů, tak si myslím, že to je strašně důležitý tam mít takovýhle hráče, co má tolik zažito a kluci se od něj můžou učit. Já ho trošku prostě vnímám jako takovýho tátu, který nám tam prostě radí a dává nám tam velmi vyspělej a moudrý pohled na spoustu věcí, které my třeba ještě takhle nevnímáme. Když tam přišel Matěj, tak vlastně přinesl do toho týmu obrovské zkušenosti, které tam předtím možná trochu chyběly, protože těch nejvíc zkušeností tam tenkrát měl asi Tom Ondrušek. Kapitán se vším všudy vlastně táhl ten tým, jak na hřišti, tak mimo něj. Hodně jsme se od něho jako mladí učili, byl inspirativní. A dokázal ten tým nějakým způsobem vzít a udělat z něho zase tým. Hned na tom prvním EFTčku, kam jsme s klukama přijeli, tak si nás vzal na pokoj. A vlastně si nás vzal k sobě a vysvětlil nám, že jsme tady právem, jsme rovnocení všem ostatním a můžeme se tady cítit jako doma. Tak k Tomovi se pojí vlastně jedna vtipná historka s Jardou, když jsem se vrátil z mistrovství 21, když už jsem byl u týmu, tak jedna z prvních otázek od Jardy byla, jestli Tom náhodou neukončil kariéru, protože vlastně on v tu chvíli si myslím, že plánoval ho nevzít na ten další šampionát. Jo, je to tak. Tak vnímal jsem, že už není nejrychlejší. Bylo to jako vidět samozřejmě v té hře. V případě, že by trenéři řekli, že o mě nemají v žádném případě zájem, tak bych se s tím smířil. Ten názor sice samozřejmě jsem nějaký měl, ale vždycky jako pak ty věci jako podrobu nějaké jako vlastní jako sebereflexi a kritice. I think he was like some sort of glue inside of the team, that he kind of make the team really united. Já jsem mu jednoznačně řekl, že jaké mám plány s tím týmem a koho bych ideálně dosadil do role kapitána, pak, že to ten tým bude akceptovat a že on to teda nebude. Bez té pásky jsem fungoval velice podobně, akorát jsem nešel na nástup první. Pro mě se jako nic moc neměnilo. Cítil jsem velkou zodpovědnost za ten chod toho týmu. Věděl, že už vlastně pro něho to může být poslední mistrovství a ta jeho role se bude odvíjet trošku jinak. Bylo mi řečeno, že role bude velká mimo to hřiště a co se týče na tom hřišti, co si vybojuju, to budu mít. Nějaký vlastně tmelení z té jeho starší role, když Ondruchovi za stolik není ještě, když vypadá. Kdy on jako dokáže prostě přepínat úplně, jako že vede tým a zároveň pak dokáže se prostě smát nad vtipem, který jako by se nesměly ani děti na základce. Bylo to odkomunikované na začátku nového cyklu, že kapitán nebudu. S Ondrou jsme to komunikovali, myslím si, že obou straně, my jsme vlastně do dneška spolu v kontaktu a Ondra je jiný kapitán, ale velice dobrý a má to strašně moc podložený tou hrou. Já jsem o tom ani vlastně nesměl jako malej, ale jsem na to pyšnej. Má v sobě nějaký, to nazývat nějaký jako X-faktor, jo? Nebo nějaký prostě prvek nespecifikovatelný, který Oňu činí Oňou, jo? Který prostě z něj dělá jako hráče, který prostě má přesah a dokáže tu skupinu vést i beze slov. Je to správný lídr, je to vůdce týmu a myslím si, že je to skvělý vzor pro nás, jak bychom třeba i my v budoucnu mohli nějakým způsobem vést naše týmy nebo se stát nějakými lídry. Jsem pyšnej, že můžu fungovat v tomhle týmu, jak fungujeme, neboť to je tým, co se chce posouvat, chce nějakým způsobem se zlepšovat. Nejsme jenom spoluhráči a opravdu si rozumíme i mimo to hřiště a tvoříme speciální tým. Jak byla ta generační obměna, tak přišli tam ty mladší hráči a věkově to spíš už je, ten věk je nižší a kluci ze juniorských šampionátů, my se zase nějaká skupina známe, protože už jsme v té repre díl, takže je to takový dobrý mix. V tom týmu a podle mě to i do dneška si nikdo na nic nehraje. Jestli tam byl někdo, komu je 18 a měl 0 startů, nebo tam byli staří kluci, který už mají třeba rodiny a nějaký pozice v práci a berou nějaký peníze a tak dále, tak si prostě mezi sebou na nic nehráli a to podle mě taky vytvořilo strašně dobrý pouto mezi těma lidma, že se spolu cítili dobře. Já tak velký pouto mezi sebou určitě neměl jenom ten tým jako takovej a myslím si, že něco speciálního samozřejmě bylo i mezi golmany. Zdravíme fanoušky českého florbalu. To byla taková nerozlučná dvojka, tady tihle dva. Říká se, že golmani jsou jiní, což oni jiní jsou. Myslím si, že jsme si hodně sedli prostě lidsky a od první chvíle jsme si k sobě našli tu cestu
A možná to bylo i tím, že byly celkem jasně dané role v tom týmu. On věděl, že ve mně má tu super dvojku a toho člověka, který ho vždycky podpoří. A ne hraně, ale fakt jsem to tak jako cítil, chtěl jsem to tak dělat a on to 100% vycítil. Benny jako vytvořil naprosto jako úžasný support, baví mu. Strašně mu ta role sedla, extrémně týmový hráč. Dokázal dělat zábavu, chytat důležitý momenty, když bylo nutný a taky měl podíl na tom, jak ten tým fungoval. Asi bych řekl jasný je odreagování od toho tlaku nebo od toho očekávání, od toho drillu, od tréninku. Kluci si připravili nějaký program, kdy nám prostě chtěli nejspíš dát ochutnat nějaké naše metody a prostě vyzkoušet si, jak my budeme reagovat při plnění nějakých úkolů. Bylo to jako sranda. Ten realizační tým se nás snažil připravit na ty klíčové chvíle, na ty náročné situace, vystoupení z komfortní zóny a řekli jsme si, že taky zkusíme se podívat na Zoubek k tomu, jestli oni jsou schopni vystoupit z komfortní zóny. Po chvilce, kdy jsem pochopil vlastně, co je cílem, že se po nás chce, ať prostě do toho jdem naplno, tak jsem se do toho poměrně jako naplno opřel. Byli kolegové, kteří to nesli o něco hůř. Velmi z vysokého procenta to zvládli tak, jak jsme chtěli. Hele, jako za mě zábava a včas se to jako ukončilo a utlo, protože samozřejmě musí tam být pořád nějaké hierarchie toho, že jsou to lidi, kteří nás k něčemu vedou. Myslím si, že to bylo jako fair a patří to k tomu, no, takže jako já jsem vnímal pak jako takový odstraňování těch jako bariér v tom procesu vzájemného jako fungování. Nacházíme se na prahu 14. mistrovství světa mužů ve florbalu a Češi do něj vstupují jako obhájci bronzových medailí z Helsinek 2021. Utkání mezi oběma týmy, zatím 10 českých vítězství a 2 prohry. Poprvé 2012 a potom 2018 doma v Praze. To jsou jediné české porážky proti Lotyšům. Langer. A Vlasace brankou úplně volný, Marek Beneš 1-0. Havlas může vypálit 2-0. Matěj Havlas, parádní rána po rohovní tyčku. Oliver z nebezpečné vzdálenosti. A přece jenom úspěšná dorážka Lotyšů. A gól Petrise Trekšeho. A z relativně jednoznačného zápasu se stává drama. A Marek Beneš naprosto bez problémů 4-2. Ale teď Lukáš Bauer a celá česká obrana nepozorná. Rýpar. Rýpar, gól Josefa Rýpara, to je rychlá odpověď. A tady úplně volný Krbec a gól Mikuláše Krbce. Zejména zásluhou 4gólové první formace Češi zvládli zahajovací zápas proti Lotyšsku 6-3. Tak super výhra, to se samozřejmě počítá.
Bylo to chvílema utrápený, ale náš dobrý vstup do utkání si myslím, že nám zabezpečil to 3gólové vedení a pak už to bylo jenom o tom udržet to v hlavách. Češi se pro druhé utkání 14. mistrovství světa přesunuli do druhého dějiště z Curychu do Winterthuru. Hodně dlouho se tam mluvilo, nebo vím, že kluci naráželi, že bych mohl mít další nulu. Martin Beneš, jeho druhé nasazení do utkání na světovém šampionátu před rokem, naskočil právě proti Němcům a vychytal 0. Takový klasický zápas v té skupině, kdy tam člověk má někoho z top 4, někoho pak, kdo je prostě 5., 7., 8. Takže ten tým je vždycky hladový, zejména asi proti nám nebo proti třeba Švýcarům. Besta, ale vidíte, že celá tahle pětice rotuje bez ohledu na posty. Martin Kysugice 1-0. Niklas Brecker ho nezastavil, naopak vystrnadil Formana mimo hřiště. Josef Rýpar. Přesná střela, která zapadla k levé tyčce z Lemkeho pohledu. 2-0 pro Česko. Zatím bez problémů kráčí tímhle zápasem dva obránci, kteří zařídili české vedení 2-0. Takže to, že nemáme góly, je jenom výsledek té hry. Jo, není náhoda, že tam pověsí Pepík, protože hraje se zápalem. Hraje souboje, tlačí se do střely, pověsí tam na zadní. To jsou věci, které tady budou rozhodovat. Ten zápas zdaleka ještě není hotový. A ani nebude hotový, když k tomu přistoupíme takhle. De Long. Adam De Long, využitá přesilovka. Bestova nabídka na Martina Tokoše, ještě Besta, gól v oslabení. Krejsa a Jonáš Krejsa v prvním startu do hry na mistrovství světa hned skóruje. Forman. A úplně volný Josef Rýpar. Český národní tým přidal 6 gólů, dvakrát využil přesilovku a naprosto bez problémů směřuje ke druhému vítězství na tomto turnaji. Teďka, jak jsme se bavili, uděláme drobné změny. Laníš dolů, Mates na jeho místo, Oňa dolů, Bestič na Oňovo místo a Tom místo Bestiče, to znamená je Tom, Šindy, Toky, trojce. Byla tam jako vlastně snaha ušetřit nějaké síly klíčových hráčů, kterých se předpokládalo největší využití potom v průběhu šampionátu, a i když člověk na to upozorňuje jako 100krát, tak vlastně ty činy říkají něco jiného a myslím si, že prostě se jako ukázalo, že jako rozhodujou ty činy. No. Prostě do té třetí třetiny jsme vstoupili už jak laxně. Tam měli spoustu fanoušků, ty Němci, a jako měli strašně dobrou hru v šesti, no a my jsme prostě zkrátka nebyli dobrý v té třetí třetině. Na velký turnaj vždycky obrany vyhrajou, jo? Radši nad jeden nedostat žádný. Musí spěchat na druhou stranu. Nános Brecker a tady je Jakob Heinz. Druhý německý gól, čas 45:12. Ale tady je Jakob Heinz a jeho druhý gól. Jako tam byla super přidávka pak na Deliho, ale víš co, lepší otočit, hrát na vrch. Víš, ať to máme do dalších zápasů. Ale jako jinak tam super, jako ty to umíš. A využitá německá přesilovka Svensson Hoppe. Zase využitá přesilovka Michel Veke. Tlak, Jenny, tlak. Češi přemohli Německo 8-6, ale ve třetí třetině obdrželi 5 gólů a to zůstává varování do dalšího průběhu turnaje. Vypli jsme, nebyli jsme to my, možná jsme hráli trošku naivně. I think we need to kind of say something, maybe learn and leave it like here, as we do every time. Like, you know, we have to go forward. Utkání, které rozhodne o prvním místě ve skupině B na 14. mistrovství světa. Ta bilance na mistrovství světa čítá 0 v kolonce výher našeho týmu. I to se dnes může změnit. Připravený punčokář, ale taky v problémech.
Lundmark na druhé straně, Karlström, tyčka. Tohle přetíslení 4-2, stále Johansson a gól Alexander Galante Karlström. Češi zatím pod výraznou švédskou palbou, dvakrát v oslabení. Ale abychom byli upřímní, po první třetině to mohlo být 5-0 pro Švédy. Ale není to běda, jo? Začali jsme dělat věci, které chceme dělat a začalo to fungovat. Ale ještě můžeme jít dál, jo? Ještě ta intenzita se zlepšila, ale pořád můžeme jít ještě dál. Už jsme hráli lepší třetiny a měli jsme lepší jako tréninky. Takže víme, ale tohle je cesta a funguje to. Jim to nebude chutnat, už jim to teďka nechutná. Souboj Jindřišáka, Haglunda, Tokoš, gól! Martin Tokoš při činnosti, kterou perfektně ovládá, odebrat balonek a rychle zakončit. Chlapci, ale pořád obrana 100 pro bloky, 100 pro souboje. Jo, vyplave tam nějaká situace do útoku, ale koncentrace do obrany. Schopně rozvíjet. Znovu výborný Tokoš, další střela, ještě Jindřišák, gól! Vyrovnáno Jiří Besta. Třetí formace konečně funguje na tomhle turnaji. Výborná oči. Výborná rozehra teďko. Jo, výborná rozehra, teďko celá lajna dopředu, super. Hledá volný prostor pro střelu, stále Ondřej Němeček. Beneš, Němeček, gól! Ondřej Němeček, využitá přesilovka 4-3. Karlström. A jeho rána vyrovnáno 3-3, Alexander Galante Karlström. Focus on good pass quality. Make winning choices, especially in middle zone. Winning choices. Češi chtějí vyhrát skupinu. Odvolávají Lukáše Bauera za stavu 3-3 z branky. Švédský hráč trefil sám a Ondruškova střela možná ukvapená, ale přece jenom už zbývalo jenom 10 sekund do konce třetí třetiny. Historický moment. Češi na 9. pokus poprvé sebrali Švédům na světovém šampionátu bod. Remíza 3-3 nestačí na prvenství ve skupině. Samozřejmě tady ty věci v meetingovce, případně ve fyzioroomu, a jsou to, na co se člověk jako extrémně těší. Na těch dlouhých akcích, jako je mistrovství světa, tak je potřeba něco dělat. Prostě my jsme se vlastně těšili na trénink, protože jsme prostě se challengeovali a rvali jsme se na trénincích a chytali jsme si za trenky a za dresy a šli jsme úplně na krev, ale při vyklusání jsme si prostě už říkali, hele, je 7:30 večeře a kdy začneme s bangem. Na mistrovství světa to byla jedna vlastně z největších vzpomínek tam taky. Byly každovečerní bangy a stala se z toho úplná obsese, závislost, kterou jsme museli potom si jako utnout. Jsme si řekli, OK, teď poslední 2 dny nebudeme hrát bang. Hřina a zábava jdou jako k sobě, ale musí se nějak jako oddělit. Protože ten tlak, který tam je a každý ho snáší trošku jinak, tak se na ten tlak úplně zapomene a prostě jsme tam pospolu a zažíváme spoustu srandy. Ty jako vztahy a ta znalost mezi sebou samozřejmě může extrémně pomoct tomu, aby ten tým šel na hřiště jednotnější, aby přirozeně stáli kluci prostě za sebou, pomáhali si, neukazovali prstem jeden na druhýho, že od něco Je důležité sdílet ty věci, no. Zejména pokud fakt chceme vybudovat úspěšný tým, dlouhodobě funkční. Za mě je to jako super důležitý, protože prostě se tam tvoří taková ta jako parta, prostě taková ta normální chlapská prostě parta, která spolu hraje karty a která pak se zvedne a jde prostě spolu za nějakým cílem. No tak čtvrtfinále Slováci, samozřejmě soupeř, se kterým jsme do roku 2022 ani jednou neprohráli a pak vlastně na premiérové akci nového realizáku se nepovedl poslední zápas kvality v Čelánu a tam ta porážka od Slováků přišla, takže byla otázka, jak se s tím ten tým vyrovná a jak zvládne čtvrtfinále. Ta realita toho, že Slovensko nás může porazit, tak nás jako přiměla ten zápas uchopit jako pečlivěji
České florbalisty čeká čtvrtfinále 14. mistrovství světa. Lukáš Bauer s prvním veledůležitým zákrokem v tomhle utkání. Teď to Mondrušek a 1-0 rána z levého křídla. Jelon hledá prostor na střelu a přišpetlili pod horní tyčku. Znovu Beneš, ještě Havlas a počkal si parádně Matěj Havlas 3-0. Rýpar, ještě přihrávka na Formana, jeho první gól na tomhle mistrovství světa. Češi rozpádali Slováky 9-4 a čeká je cesta směrem k medailím. To semifinále byl ten krok, který vlastně dlouhodobě máme problém přejít. We know that it's going to be lots of people tomorrow watching the game and cheering for them, but it's also can be their weakness. Ta příprava na to semifinále byla jako velkou jako měrou ovlivněna nějakou motivací, kterou jsme jako realizační tým připravili pro kluky. Mediální tým nám nachystal hodně hezký video. My jsme měli takový jako nějaký náš interní příběh do toho semifinále. Myslím si, že to byl jeden z klíčových dílků toho našeho výkonu, pak semifinálového. Použili jsme nějaké známé záběry ze seriálu, takže ono to byla takový forma komická, ale zároveň jako silně emotivní. Já jsem si uvědomil osobně, že tak kolik tomu dáváme my, tak tomu dávají ty ostatní členové týmu, tak jako mediální tým nebo koučové, že skutečně jim záleží na tom úspěchu a že jsou ochotní i takhle pomoct tomu týmu, těm klukům k úspěchu. Switzerland is building bubble around the court. We are going to dominate it in the court. We're going to win this match by play. 5, 4, 3, 2, 1. Když jsme vlastně vešli do toho, na ten zápas, na ten nástup a slyšel jsem vlastně ty Švýcary, jak paní, to jsem jako v životě nezažil. Jsem prostě měl úplně husí kůži. A už v tu chvíli bylo jasné, že to bude dobrý zápas, ale teď pozor na tuhle ránu. Mikuláš Krbec 1-0. Proti Finům Tobias Heller, ale teď vyrovnávací trefa Krištof Majer a jeho první gól na mistrovství světa. Tarsko zatím s prvním střeleným gólem až Češi. Jim zarazili tyhle plány, na druhou stranu domácímu mužstvu to opravdu nemusí vadit. A tady navíc Patrik Mendelin uzavírá akci Nilse Konráda, 2-1 pro Švýcary. A teď parádní Benešova přihrávka, právě Adam Hemerka vyrovnává na 2-2. Teď trošku přečíslení z naší strany. Ondřej Němeček, gól! Beneš. A tady úplně volný Filip Langer, gól! A tady je úplně volný Tokoš Besta, gól! Jiří Besta, 5-2, čas 22:18. Myslím, že během začátku druhé třetiny, abych nekecal, tak se ke mně přitočil tam takový švýcarský jako děda a říká jako congratulations. A já říkám, ještě není konec. Ale je. Teď Hemerka. Beneš před brankou Hemerka, je to gól! Adam Hemerka střelcem semifinále. Jeho druhý zásah. A Martin Tokoš má volnou bránu. A je to gól! Martin Tokoš trefuje odkrytou branku. Marek Beneš trefuje znovu odkrytou branku. Tady připravený Krebec a Filip Forman. 10-3 a tohle pivot
Stále desítka. Domácím opravdu nechutná. Besta. Schovaný za švýcarskou obranou. Ještě Besta! Znovu Simply do Best. Jiří Besta. V finále a mistrovství světa mužů. A Lukáš Bauer si ještě střihne trestné střílení, kdy musel řešit problémy svých spoluhráčů. Martin Beneš, Bauerův kolega, ještě přidává poslední postřehy. Je možné, že možná proběhla diskuze. Ano, chceš si chytnout tohle trestné střílení, Martine? Tak pojď. Že Baulí navrhnul, nebo vlastně tak jako jsem řekl, jestli si to jako nechci chytit, jestli si nechci jako vlastně zúčastnit se toho zápasu na hřišti. A já jsem říkal vlastně, proč ne. Dva výborní kamarádi. Bauer přenechává místo Martinu Benešovi, který je nasazen do semifinále mistrovství světa. Proti němu Manuel Maurer. A Beneš čape! Právě v tomto momentu se ukázalo, jak moc jsme smelený. Myslím, že tam bylo v tady tom momentu vidět hodně radosti, štěstí a celkově přání jako těm našim spoluhráčům, takže se hodně ukázalo, jaký ten tým vlastně je. A byl to hezký moment, no. Samozřejmě jako úplnej poslední hřebíček do rakve té malé švýcarské mise v tom semifinále. Čeští florbalisti vyrabovali 11-3 novou Curyšskou arénu a po 18 letech opět ve Švýcarsku je čeká finále mistrovství světa. To tam, vole, destrukce! Destrukce! Je to krása, umlčili jsme 12 000 Švýcarů, podpořili nás naši fanoušci, myslím, že to byl krásný zápas se sladkou tečkou, 11-3 v semifinále, to snad není možný, no. Ty bezprostřední pocity jsou samozřejmě krásný a dneska krásný budou až asi od zítra, nebo už dneska bude nějaký meeting, ale dneska si to určitě hlavně užijeme a tak. There can be only one team that is the first one, first world champion, and it's right here, right now, available, right here. Matěj Jindřišák se zapojuje do hry a v tu chvíli proklouzla střela Malteho Lundmarka. Mikuláš Krbec to zkoušel, ale přeci jenom z úhlu. Emil Johansson 2-0 pro Švédsko. Sankel 3-0 pro Švédsko. Jesper Sankel. Jsme tam byli trošku jak diváci občas. Johan Samuelsson jí zatarasil cestu a ještě postrkávaná mezi Delongem a Karlströmem. Že se nám ty Švédi jako v uvozovkách smáli trošku. Němeček sice vykopl balonek Sankelovi, ale fauloval. Podívejte, co předvádí Haglund na Adamovi Emerkovi, ale on se prostě bude po něm válet, nechce zvedat se dopředu. Tam byl Jemi pod Haglundem. To jsem strčil, přišel tam Sankel, který mu jsem řekl pak jsem nějak dál nepokračoval a paní rozhodčí slyšela a říkám, že takhle, jakoby, že slyšela špatně, myslel jsem, že dostanu mé dvojku, ale skrze nějaký pravidla AFF a férový hry to bylo prostě nesportovní chování na 10 minut a to jsem zjistil vlastně až tam a pak začaly chvíle hrůzy. No. 4-0 Emil Johansson, využitá přesilovka. Čas 16:52. Posledních 10 sekund první třetiny. Ještě to zřejmě zkusí Havlas. Ne, Schindler, gól! Matyáš Schindler! Branka naděje pro národní tým. Cíle útočit, pořád zbývá dostatek času a z té trpělivosti může vypadnout nějaká šance, ale pozor na tohle. Malte Lundmark 1-5 z českého pohledu. Karlström spěchá a trefuje naprosto přesně. Alexander Galante Karlström, jeho 11. gól na tomhle mistrovství, 6-1 pro Švédy. Step by step. As I told you, there is no miracle, there is just doing. We need to play at our best. You know, guys, 20 minutes, it's the last one in this tournament.
maybe 10 minutes after, maybe penalty shots. Next time, when we come back here in the locker room, we'll either be champions or not. Je jasné, že čeští trenéři museli něco zvolit, ale tady je další úspěšná kombinace mezi Sankelem a Linusem Nordgrenem. 7-1. Jsme jednoznačně na Švédy neměli. Potýkat se Švédy, ale tady pozor na Haglunda a gól Kevina Haglunda. Balonek proskákal za brankovou čáru. Zase jeho rekord, co se... A gól Čechů! Matěj Havlas v situaci 6-5. Angrova střela, Matěj Jendryšák, úspěšná dorážka. Ještě Alexander Galantek, Karlström, balonek zůstal za jeho čepelí a přece mu ho Tom Ondrušek podstrčil přímo ke střele. 9-3 pro Švédy. Druhé české finále, druhé stříbro. Národní tým nestačil na Švédy. Myslím si, že jsme se vybláznili jako takový pík, energetický, mentální, všechno a teď jsme to nedokázali ani my, ani oni jako... Nenapustili jsme to znova, víš co? Ani jsme to nevypustili včera, asi teda, víš, jako je... My jsme furt byli vlastně, víš, takhle, nevím, jo? To ale těžké, jakoby my jsme je nahecovali tak, ať to prostě je úplně raketoplan. A jako neumíme, takhle, jako nevíme, jak s tím pracovat tady s námi. Švýcarsko je českému florbalu zaslíbené po roce 2004. I o 18 let později získávají Češi stříbrné medaile. Myslím, že jsme si nalili čistého vína, že jsme v tu chvíli nebyli připraveni na to zvítězit. Ten samotný zápas byl úplně jiný než ten sobotní a vnímal jsem, že nás to tam vlastně trochu jako překvapilo, že to je vlastně jiný zápas. Nikdo z těch hráčů ani z Realizaku tu zkušenost neměl s tím finálem. Proti nám stáli hráči, kteří to finále hráli několikrát už v životě. Vyhráli ho několikrát v životě. Informace šly vlastně úplně jiným kanálem než v zápase proti Švýcarsku, kdy to bylo spíš jako metaforický nějaký příběh, tak aby si jenom uvolnil jako ty správné emoce. A proti Švédsku jsme šli podle mě hodně do rácia. Nepodařilo se nám zkrotit možná tu euforii, kterou jsme cítili. Vlastně měnili jsme něco v těch rutinách předzápasových, které jsme měli a to byla chyba. Po tom zápase to bylo zklamání, pár týdnů asi ještě taky, ale z toho dlouhodobějšího hlediska asi bych řekl úspěch. No. Pořád jsme druzí na světě, ale pořád to může být lepší. No. Po tom prohraném finále jsme se rozloučili s Ondruchem. Jsem hrozně šťastný, že jsem tady mohl být 3 roky s někým z vás, s někým jiným. Já prostě jenom všem díky a to byl asi můj poslední, určitě to byl můj poslední zápas. Je to taková částečně dojemná jako situace, kdy ten tým se loučí prostě s hráči, kteří tam odvedli kus práce. Ten moment byl jako silný a těžký. Podle mě jsem nebyl jediný, který to obrečil. Mě na těch lidech záleželo a vlastně i jsem byl vděčný těm lidem, že jsem mohl hrát to finále kvůli tomu, že jsme vytvořili tak dobrý tým. Takže to byl taky takový konec éry. No. Dostal jsem od Jardy nabídku dělat vedoucího družstva. Samozřejmě jsem si vyslechl různé poznámky, že mě vyhodí dveřma a přelezu oknem. Ale tak myslím si, že si musí to zvykat na tu roli a my si musíme zvykat na něho. Ještě vzhledem k tomu, že je to náš známej, tak ho trochu ještě jako sypeme navíc. Cítil jsem, že by to bylo ku prospěchu věci, kdyby jsme dokázali ještě jako přiblížit tyhle ty dva světy, jakoby ten realizační tým k tomu hráčskému. Hráč přijede na sraz, tam má veškerý servis, pak odjede. V průběhu té akce si stěžuje na všecko, co může, protože je to přece samozřejmé, že to tam někde je. Samozřejmě myslím, že Benny si zažívá jako svoje těžké momenty, ale že to dělá jako hlavně kvůli nám, aby s tím týmem zůstal. Máme všechno, co potřebujeme, což je to hlavní. No a samozřejmě s koncem Bennyho nastala důležitá otázka, to možná ta nejdůležitější, a to byla ta brankářská, protože tam najednou zůstal Bowie a bylo potřeba najít někoho k němu. Dneska je to zase trochu jinak, ta situace v brankovišti, jsou tam 2 špičkoví brankáři.
kteří se o tu pozici víc jako perou. Ta naše brankářská dvojice v tuhletu chvíli je asi úplně nejlepší na světě, co můžeme mít. While Jurčo is like fast and young and really like everywhere. Má rozdílný styl chytání než Bowie, takže ho můžeš použít jako na určitý soupeře. Máš tady Bowieho, který má jako neuvěřitelné zkušenosti. Chytal finále mistrovství světa, má prostě placku, vyhrál několikrát ligu. I don't care which goalkeeper plays, because like they can really both can be like all-star goalkeeper in the next World Championship. And I think we are the only nation who has like this positive problem. Já to mám radši, když ty golmani trošku spolu soupeřejí a aby se navzájem hecovali vlastně tím, aby podávali ty lepší výkon. Opravdu na sebe vyvíjejí velký tlak a oba dva tam hodně chtějí a hodně cítějí z toho manšaftu ten chtíč a samozřejmě toho chtějí být součástí. Asi to nebudou nejlepší kamarádi, jako byli Benny s Bowiem, ale zároveň je třeba vybičuje k lepším výkonům to, že musí soutěžit o tu branku. Není to jak s Benem, že nejsou na tom tréninku takový srandičky, ale určitě není to vyhrocený na nože a je to v pohodě. Mně to znamená, že musím víc se zaměřit na jednotlivé stránky toho golmanství a víc prostě makat a pilovat některé věci, jinak bych prostě už ve svém věku asi tomu nestačil. A je mi trošku jedno, kdo tam bude, protože věřím oběma a bude to v tomhletom ohledu boj mezi nima, no. Prostě budou se muset ukázat před trenérama a to si myslím, že tady dlouho nebylo a chybělo to tady. Teď máme to motto Next Step. Ten Next Step byl spíš pracovní název pro to, že se musíme jako vyvinout jako kádr. Určitě je potřeba, aby jsme se v nějakých konkrétních oblastech posunuli na vyšší úroveň. Je tam opravdu spoustu kroků, které člověk může řešit a které může dělat k tomu, aby byl ten mistr světa. Aby se jako mistr světa choval už rok nebo 2 roky předtím, než vlastně se to doopravdy stane. Souvisí jako s tou každodenní prací, kterou tomu věnuje ať už ten hráč nebo ten realizák. A pro nás to je jako něco, co nás jako, nebo co se snažíme jako posouvat v podstatě každým dnem. Začali jsme pojmenovávat konkrétní ty věci, konkrétní body a faktory té hry, včetně fyzické připravenosti. Že všichni se musíme nějakou formou posunout, ať už kondičně, individuálně, mentálně. Zabývat se většíma detailama. V každé té části toho výkonu, když se posuneš o pár procent, tak je to potom ten součet je velký, takže When this moment happens again, when we win the semi-final, I know that we are much more prepared than we were like 2 years ago. To je ten princip toho next stepu, prostě změnit něco a vyhrát. I ten poslední zápas, ten nejdůležitější. Já jako věřím tomu, že v tuhle chvíli ten tým se snaží a dělá všechno pro to, aby ten next step, který je jakoby na tom konci, aby pro něj měl ty největší předpoklady a nic se nepodcenilo. Máme fotbalu se boří světové pořádky. Tatran jako první český tým dobývá pohár mistrů. Tatran po 18. českým mistrem. Mladá Boleslav si zahraje ve finále poháru mistrů, stejně tak jako před rokem Střešovický Tatran. Myslím, že jsme mladý tým, a dravý tým, a pohyblivý tým. A máme tam jako pár starších kousků, kteří to dokážou jakoby koordinovat, tu dravost. Je to takový mix teďkoms, jsou tam nějaké oživení starších hráčů, který do toho přinášejí to, co do toho přinášeli starší hráči vždycky, ať už to byl Matez předtím, tak teďkoms Patrik Suchánek třeba. Přišli tam mladí hráči, kteří jsou hodně šikovní, silní na balonku. Očekávání mám jako ty nejvyšší, bude to prostě challenge. Klíč bude zvítězit každý zápas. Musíme se soustředit na to, abychom hráli prostě jako jeden tým, ať už prostě bude na hřišti kdokoliv. Budeme v tuhletu chvíli velmi fokusovaní na to, abychom udělali všechno pro ten výkon. Chceme dojít tam, kam jsme nedošli ve Švýcarsku. When the day comes, we need to be at our best. A můžeme být nejlepší na světě a chceme to potvrdit. Ten cíl sice máme jasný, ale furt musíme pro něj udělat opravdu hodně. Srážka s těma jako týmama ukáže tu realitu, kam jsme došli za ty 2 roky.